lidi, tady je Bobnel a vítám vás u dalšího videa a dneska tu nebudu sám, ale dneska tady máme vzácného hosta. Čau. A dneska si spolu zahrajeme opět Roblox Dead Rails. Já už jsem tu hru jednou hrál, pokud jste neviděli to video, tak se podívejte. Pokud jste ani neviděli moji strašidelnou prozkoumávačku, taky se mrkněte. A určitě dávejte tomuhle videu like, dejte i odběr, ať už vám žádný videa neuniknou. A jdeme na to. 2, 1, teď. OK, takže už jsme tady v menu. Tady se joineme. Tady tohle je můj anti-Bobnel. To je můj vzácný host, anti-Bobnel. OK, tak jdeme sem, pojď anti-Bobnele. OK. Kámo, pojď. Dobrý. Já vím, na tom notebooku je to takový špatný ovládání. Jak to mám udělat, když se pomůžeš letím tak, ať se to pomůže. Kámo, no tak to prostě zahni jakože s tou myší, kámo. Já to nechci držet, kámo. Ne, to nedrž, to prostě zatáče. No já zatáčím, ale úplně. Kámo. Kámo, ne, dobrý. Už jsme tam. Už jsme tady. OK. Já vím, jak se to nepoučí. No, dobře, kámo. Se na tomhle to bude úplně, kámo. OK, no to bude úplně, kámo, top. Hej, prašulky! To je moje. Můžeš si to pozít? Kámo, tak já vezmu uhlí a ty si vezmi prašule. Počkej, ale uhlí stojí, kámo, prašule, kámo, do prčic. Já mám prašule? A jo, já mám vlastně prašule, kámo. Jsem debil. Kámo, kámo, já to prostě na tohle tomu, ty Jo, počkej, já to musím jít můžu sem. mluvit trošku prostě. No, jo, můžeš za mě. Za mě můžeš. A dost, kámo, já si vytáhnu psák, protože to jinak je. Já jsem ti to sebral. No to jsem nehrál, tak Kámo, se to tak. vem si to. Kámo, já si myslela, že mi to dáš na to. Kámo, tak si to vytáhni. Dobrý, ale teď já jdu pro uhlí, kámo. 70. 10 je mlit, kámo. Právě. No musí... Musí to vzít? Jo. Jo, jsem vlastně, kámo, ale to je nějaký nový, to tady nebylo, ne? Nebo bylo? Já nevím, mám si... Já si Kámo, vemu revolver. Mám to nebo ne? Mám to tu věc? Jo, tady to je. Jakou? To uhlí, kámo, co tady mám dát? Ty jsi ještě nehrál nový update? Ne, nehrál. No, tak to je fakt skvělý. Musíš to tam položit na to, jak se to prodává. Já tohle... To je nějaký nový update, protože já tohle takhle nebylo, když jsem to já hrál, kámo. No já nevím. To tady takhle vážně. A ty děláš kámo už, kámo, se mě... Kámo, jak to mám tam? Jak na tomhle můžeš hrát, kámo? No tak to je prostě notebook. Jinak anti-Bobnel to hraje na mém notebooku, jo, jen tak mimochodem, takže mu to úplně nejde. Ale to je jedno. Tohle ty, nepochopíš. Yes, mám to na tom. Co mám dělat teď? Nevím, dělej si. Máš to dát na tohle, kámo, na tohle. Jo, na tohle. No to ty to uvědomíš teď, a musíme to... Kámo. Nákup si to. Tak to já jsem nevěděl, kámo. Takže já myslím, že to mám dát jako na tohle, jako kde teď stojím a ne na tady tohle. Dělej, klikni, kámo. Kámo, Klikni na tohle, jo, tady klik to by. kámo, já nemůžu na to kliknout. Prostě klidně jenom na tuhle věc, kámo, kde teďka stojím, kámo. Já ti nebudu platit uhlí, kámo, já si jdu koupit nápoj. Já to klikám a nic se neděje. Na co zase klikat? Na úplně všechno, kámo, Taky co tady nemám- je. Kolik máš pocinky, kámo? Kolik máš peněz, mi řekni. 20. Já ti to zaplatím, protože, kámo, ty To nejde, kámo. nejde, jo. Jestli mně to půjde, kámo, tak prostě... No, už je noc, kámo. A už je noc. To zase mi... Kámo, a už to video natáčím 8 minut. Co dá čale, kámo, to je k ničemu. Tady to prostě
jsem ti to zaplatil najednou, kámo. Když já se sem přijdu, tak ti to zaplatím. Ty si to můžeš vzít. Kámo, tak soráč, no já to nevěděl, jak se to kámo dělá. Kámo, ty nedokážeš. Tak jako je to nový update a ten jsem ještě nehrál, jo, takže soráč. Jak jsem to hrál poprvé, tak jsem to už uměl. Kámo. OK, tak akce začíná konečně. Kámo, to postolte. To já si zestřihnu, kámo, protože to nemá cenu, kámo. No tak já teď nedokážu to. Počkej, nejď. Co, proč? Kámo. Tady musím střívat, ať nám tady nestřílejí tam ty. Kámo, Hustý. to jsi nevěděl? Ne, nevěděl. Dobrý. Dobrý, polož to tam, kámo. Nic neku. Tak, jedem. Kámo, ty jsi tam teda to uhlí. Ne, já tam nedal to uhlí. No a kámo, ty si... Kámo. Tak na co nám je to uhlí, když... Kámo. Kámo, ale počkej, já tam nic nemám, já nic nemám v batohu. Kámo. Kámo. Ty jsi špat, kámo. Ty nedokážeš jít jedno uhlí. Ne, nedokážu. Prostě ho mám do saku tady normálně, kámo, a pod s ním sem. A normálně ho budu do toho ohně. Kámo, nemůžu, protože ty jsi mi to tady zabarikádoval. Kámo, ty nedokážeš. Prosím tě, jeď. S bohem. Dobrý, je by to hodně nahrát, kámo. OK. Počkej. Nastav. Ne, dobrý, můžeš jet. Jsem se to tady. Aha. A už jeden, kámo. A já vidím doktory. Já vidím i bandity. Tak my jsme v prčicích, kámo. No tak to... Zastavu toho doktora. Sakra. Jedu. Do prčic. Já zdrhám. Kámo, tak ty Kámo, mě docházejí životy. Do prčic. Kámo. Já to do prčic. Já utíkám. Sakra. On je tady můj doktor, kámo. Já si kámo. a do ty mě Kámo, ale já jsem zemřel, kámo. No, já tě ožiju. A tam jsou vodice, já jsem v prčicích, já nemám taky. Ty běž k tomu vlaku, kámo. Běž k tomu vlaku, já tě musím ožít. Jo, tak já si tam, kámo, dokutálím. No, ty se nekutálíš, kámo. Tak co dělám, kámo? Já nevím, co děláš, prostě chodíš. Ne, já nechodím, já se tady válím. Protože když jsi, kámo, mrtvej, tak se jako válíš, to jsi nevěděl. Já nevím, Kámo, já se tady zaseklej. dobrý. No, kámo, Do prčic. chceš mi říct, že ty jsi nedal toho banditu, no? Hele, já ho prodám, jo, a jsou to moje prachy. Jsou to tvoje prachy, no? A kámo, ty už nemáš žádný prachy, já ještě mám 20 těch prachů. Já bych si nekoupil uhlí, kámo. No mě koupil, ale kámo, já nevěděl, jak se to dělá, že jo, takže. Kámo si to opakuje, jak je nůž. OK. Už jdu. Ty se pro ním taky dám. Jo. Na tomhle to nejde se hýlovat. Kámo, já tam nejsem vidět na té webkameře, halo, vidíte mě? Jak se nemůžu hýlovat? Jak to? To neber, kámo. No, protože já nemám myš. Kámo, hej, já tam chci, Kámo, já ti nebudu hýlovat. Kámo, ne, já se taky nemůžu oživnout. Erkem nebo čím se oživuje? Já tě mám... Ne, to mě prostě, ne, dej mi to. Umí, kámo, teda. Já nevím, že se oživuje, jo. Já taky ne. Skvělý, kámo.
jsem spal. Jsem to pochopil tam. OK, Antibobnel asi neví, kámo, jak mě Nejdu oživnout. zmrtni. Tak pojď sem, já nepůjdu s ním, jak tě nežiju. No tak si neter. Já si dělám z tebe prdel, kámo. Kámo, co? What? No, Jo, aha, jo, ty jsi mě oživil, kámo. Lížíš podlavka. Tohle je moje šiklo. Tohle je Já tvoje. si tohle vemu, protože ty si cipneš s tím. Právě. Proč si to nedáš do sakuta? Nevím, protože jsem nubák. Vem si tady potom lopatu, jo? Jo, to si taky vemu. Já jsem to vemu. Teď je tohle stojí 5 dolarů, to nevím. OK, vzal jsem si lopatu. Já možná potřebujem spálit toho koně, jinak jsme tam Asi jo. hledat vám mizí. No je tak chvíle noc, jde. No za chvíli je noc, ne? Nebo? Za chvíli je noc, ne? No. Já nevím, kdy bude noc. A my nemáme benzín. Kámo, proč mám takový pocit, že za chvíli chcípnem? Neboj se, nechtípnem, jsem to nejde. No kámo. Doufám. A musím No doufáš. A vždycky co doufáš, kámo, tak je nepravdivý. Hej, To seš celý ty Antibobnel, kámo. sladkého. Počkej, koně spal. Tak ti řeknu, co spali. No. Ty vázy nespalu, protože to ani nejde, jinak bychom to spali. Jo, můžu odjet? Ne, nemůžeš, kámo. Stůj! Spal toho koně. No co se směješ? Že ti odjíždím. Tak potom chcípne, pojď. Jo, zombíky taky spal. Protože já to nedokážu, kámo. OK, a už je noc, kámo. A je to tady. Neboj se trošku. Myslím ti, kámo. Ty už An- nejsi potřeba. Antibobnele, mám jet? Proč mi furt říkáš, aby to bylo? No, protože seš Antibobnel. Já nejsem ani No ne, tak to jsi si jenom tak vymyslel tu přezdívku, kámo. Prostě Antibobnel. Jo. Tady je nějaký dům, zastav. To je zase doktor. To je doktor? Jo. Pod hlavnou, jestli nechceš, jak ti dostane. OK. Teď jak tam je na jedka. Kam ale jak, kam ty jsi mi to tady zabarikál? Dobrý. Já buď rád, ty bys si týpl jednak na bandity. No dobře, no. Antibobnele, jeď už. Nemůžem tam, je tady doktor, chci přijít. Chci přežít. Jožiška. To jsou blesky. Čau. Čau. Máš se mnou problém, Jo, zahrám si to vstupy. Tuhle, jo. tak začínám. K čemu? Tak musíš to dát pryč tam, do zadního vagónu a tam potřebnou tvrdý. Aha, to jsem nevěděl, kámo. Sorač. Na mě to vyhraje. Kámo, kde to mám tu věc? Tady máš jedna vrchka. Je tady. Já zatím jdu postřílet zombiky, anebo možná. Jsem si mohl... Kámo, to nejde. To nejde. No, normálně to vem. Dobrý. Do prka. Už jsem to vzal, kámo. Dobrý, už jsem to vzal, kámo. Už jsem to tam dal. Moje skily jsou dobré. Tam je další zombíka. Dost. Já ho zabiju. Teda zabiju, já ho spálím. Kámo, Nechám to tam, to je...
Jo. Já beru toto. Dobrý, už jsem ho spálil, kámo. Vem si ty bandage, já je už neunesu. Jo. Ale tam jsou vlci. Já si pamatuju, že mě zabili v díle, když jsem hrál Dead Rails. No já nezabiju tě, protože tam žádný nic jsou tam. A jo, tam na druhé straně jsou vidět vlci, kámo. Je tam ty. No. Ale já mám pušku, takže se to... No to já se právě dost bojím. Počkej, kámo, proč já tady vůbec chodím? Proč já tady vůbec chodím? Máš tam bandage, kámo, a jestli nechceš si pro tak se vem. Jo, kámo, vlastně pravda. Jsem debil. Ok, už tam jdu. Jo, tak to já zase vím, jo, nejsem zase takový debil, jo, takže to já vím. Já bych nejradši si koupil, kámo, lepšího charakteru, takového, který když mě kousne ten vlk, tak je jsem vlk. Ok. To si koupil, kámo. Vzal jsem si, kámo, všechny ty. Možná já bych splnil challenge. Jakou? Za 50. Je docela dobrá. Počkej, já tady nesu zombíka, kámo, já ho spálím. Dobrý. Proč to než saku, to už nikdo nepochopí. Ne, to už nikdo nepochopí, nikdy v životě. To radši nebudu ptát. Dobrý, už jsem ho spálil. Kámo, když jdu vzadu a koupej si, jestli tam není vždycky ta nestará. Kámo, do prdele. Nech to, kámo. Kámo, já to chci jenom položit. No tak to pomož. No tak už jsem to položil, kámo. Musíš to připnout. Jak připnout? Tvrdým i se to připíná. No ty jsi to Dobrý, už jsem to... Kámo, no. Kámo, ne, kámo, já to odemkl. no kámo, já to radši dělám, protože... Počkej, kámo, já to udělám, nech to na mě. Je Bořek stavitel. Bořek stavitel. Ok, už jsem to připnul. Ne, ještě nejeď. Připnul jsi to? Jo, připnul. Ok. Máš to? Jestli to teď tak padne? Počkej, dobrý. Ne, ještě. Počkej. Něco tady troubilo, kámo. Ok, a tvrdým I si to připne. Já teďka nevím, jestli to mám připnutý nebo ne, ale snad jo. Ten jsem připnul na 100%. Kámo, já už jsem se v tom ztratil, já nevím, jestli to mám připnutý. Počkej, tak ten postavím třeba sem. Můžu? A připnu ho. Můžeš. Ty děláš, kámo. Kámo, tak ten jeden jsem připnul, no, tak ježiši. Ani tenhle jsem nepřipnul, protože jsem ho schodil. Když ho prostě připnul, kámo. Ale teď já mačkám tvrdý I. Když je tvrdý, jo, ty to máš asi jinak. No. Vem tohle, protože já to nevím, kámo. Kámo, jak to mám vzít tohle? Já ti to prosím tě připnu. Dobrý, tohle je připnutý, tohle jsem připnul. Tohle taky připnul. A tohle taky připnul, to tady nechci. Dobrý, jedem. Jo. Řeknu ti, když zastavit, jo. Jo, ok. Tam tě nebudu bavit. Kámo, už natáčím 22 minut, to bude dlouhý video, kámo. Ale já tam dám střihy mezi tím. To je pravda. To se musí potvořit. Ne potvořit, ale podpořit. Vesnice. Vesnice? A vlastně tady jsou více. Jeď ještě trochu. Jeď! Tak ty si tam. Ne! Ne, jeď tam, jeď tam. Kámo, tak já chci jet, ale nejde to. Já jsem mrtvý, jeď! Já chci jet, ale ono mi to nejde. Jeď to! Brdele. A
Kámo, no. Tak jsem mrtvý. A je noc, kámo. OK, hele. Já už bych to asi ukončil, kámo, protože jako jsme mrtví, jako v minulém díle. OK, pokud se vám tohle video líbilo, klikněte na like, na odběr. Mějte se, čau. No proč? Protože jsme chcípli.